Jaroslav Švach, to je legenda, verbilská legenda Podluží, žije v Breslavě, vede několik souborů a má na starosti malé verbíre na Podluží. Jardo, poraď nám, horňákom, jak bys měli být úspěšní tak, jak vy v tom verbuňku. My máme takový propad, tam akorát ten Lipov to tam drží na tom Horňácku a máme problémy s těma dětma, že jich nemůžeme asi k tomu dostat, k tomu verbuňku. Jak to děláte tady vy? Jak to děláš ty? Poraď nám. My to děláme automaticky, každý vedoucí souborů vychovává verbíře. To je vlastně takový celý rok, kdy začínáme plesama, čili přetančení, krojovýma plesama přetančení moravské nebo české besedy. Na to jdou soutěž dětských zpěváčků, regionální, na to jdou verbířské soutěže a tak dál, prostě až do Vánoc. A čili to je jedna z disciplín, které my tady učíme, čili verbuň, hošně, vrtěná, to jsou základní podlužácké tance a ty se automaticky v souboru učí a když teď jsme začali dělat ještě ty soutěže, máme to šestý ročník, dětské, takže se to soutěží. Já osobně chodím na zkoušky o půl hodiny dřív a s verbířama prostě probíráme. Máš speciální půl hodinu nebo hodinu, co děláš? Půl hodiny dělám speciálně s verbířama jako nácvik. To vždycky zhruba ty dva měsíce před tím soutěží. Neproradíš je teda ten recept, jak to získat ty kluky? No to je automatické. Dobře, tak oni jdou automaticky, ale jakých já mám dostat tam u nás? Musím teda tak být především verbírem, to je jasné. Já to nařídím. Já nejsou verbír, je to musí být především verbír. Mě tam chodí všichni kluci. Já nenechávám žádného kluka v souboru doma. Každý prostě dojde, když není dobrý do jako solovou verbunku, tak jde aspoň do hromadného. Ale všichni musí, to je povinnost. A jsou aj nějaké, které jako nechcou? Tož musí poslouchat, musí. Disciplína, říkaj, disciplína musí být. Disciplína musí být, bez disciplíny nejsou výsledky. No a trofne si řec, že jste na Podluží jedni z nejlepších nebo nejlepší verbíři na Moravě. Já kromě toho, že dělám Podluží, dělám i Hanácké Slovácko. Tomáš Hermánek, to je šikovný. A to je zase Hanácké Slovácko. To budu zase příští neděli v Park Hlebově, kde jsou Hanáčtí Slováci dětští a tam mám zase další soubor, a to je Škodál. Takže Podlužáci a Hanácké Slovácko je nejlepší v republice, ve verbíroch. Máme tam výsledky, to víš. Já to vím. A kde je takový konkurent? Co je to soutěží tam? Jaký region? No tak hlavně Dolňáci, že Feldwábl a podobně, ty Feldwábly, Skijova kluci také, však vím, že tam je teď Bašulka. Já tě jen zkoušám, já to chci jen jako... Jsou jako všude dobří verbíři, no ale je potřeba se o to starat, o ten dolec, protože my kromě toho, že pracujeme se souborama, tak také zásobujeme lidové slavnosti tady, protože když se to u nás naučí, tak to přenese zase do té nějaké krojované chasy a od něho se to učí ty další děcka, že to je takový prostě postup. A potom na těch hodách, já nevím, 30 krásných mladých kluků tam krásně zatančí verbu. To je ten nejlepší pocit asi, co pro tebe, když vidíš masy verbíru. Tak. No nic, Jaroško. Musíme to tak dělat, jinak to zahyne. Půjdeme na to vyhlášení, takže děkuju zatím a držím ti palce, ať se tady nejšikovnější v republice. Taky děkuju.